Zlatko musí stávať a rýchlo. Mami, mi sa snívalo o super spievačke, tak som chcela stále spať. Netraj s tými hlúpostiami, čistými spievačkami. Poď sa najesť. No, dobre. Jo. Keď sa najedla. Tak. A mám pre teba prekvapenie. Ja. Pôjdeme na Katy Perry spievačku sa pozrieť. Mami, to nemyslíš vážne? Ale myslím, no tak poď. Zabudla som si mašlu. Poď, zabudla som si mašlu. Idem. Ahoj, Katy Perry, ahoj. Katy Perry, ja nemôžem uveriť vlastným očiam. Ahoj, malička, musí ešte viac dojsť. Jo. Katy Perry, poď sem. Kam idem? Katy Perry, prepáč. Poď sem, Russell. Už to tu je. Poď sem, Veve. Poď sem, brácha. Idem. Tak, zaspievam vám pesničku. Moju pesničku. There's a good summer, good summer, you. Sevelikuluki no summer, you. No me summer, you girl. Give me summer, you girl. Give me summer, you girl. Je to úplně úžasné, ano. Que você matricule que perda moe tignone di moluki titama que o que leva bem me seta to je super, on se me luky lego super, jo! Děkujem. Pojďme domů. Pojďme. Tak už jsme tu. Tak já si už láhnu. Tak dobré. Tak my už jdeme. Doufám, že jsem měla dobrý den. Ano. Ráno. Už je ráno. Stále jsem s nimi u těch zpěvačkách. Mám nápad. Tam jsem. Cupero se o emogole. Já samare. Je to šlo najest. Que sabore, que me note, que beso,
Pojďme byl za kamoškami. Mami, můžeme za kamoškami? Dobré. Tak už jsem tu. Budeme rychle čekat. Čau. Čau, pokud zálesí například, jak jsi sama na té Katy Perry. Dobré, já jsem sama, úplně úžasně. Tam zpěvala a to všetko, to bylo úplně fajn. No fajn. Tak, úplně super. To bylo super. No tak já už musím. Ahoj. Tak chvilku, ale pojď. Pojď, odvezím tě. Konec.